Takže vítejte u naší první PvP arény a budeme bojovat v PvP aréně s názvem Knihovna, protože nečekaně podle názvu budeme bojovat jakoby v obří knihovně a bude to o tom, že tam máme bedny, my se rekon rozběhneme, půjdeme tam, vybereme si věci s bedem, půjdeme tam a půjde o to, kdo přežije, kdo prostě porazí toho druhého a o co budeme hrát, nám řekne tady Resop. Takže čau čau. Budeme hrát o věčný plamen, jak jistě všichni vědí, kdo hrají Minecraft, tak tady ta známá věc jmenuje Mader Track, hoří pořád, takže se hraje o věčný plamen, jak už říkal sadista, tak v této nikde tady v tento noc knihovně, takhle v této obří knihovně, kterou jsem se tady pitval asi 100 let. 100 let. A nepoužil jsem Word Editor, takže jako... Ne, jasně, ne, ano. Špatný vtip. Dobře. Myslím, že tohle bez war tady to bys dělal fakt 100 let. Takže no, my jasně. Si to odstartujeme, takže prepare to fight! Jo. 3, 2, 1, fight! Tam, sprintujem si tam. Já beru věci, tak. A až se jdem dolů, tak se smí zabíjet za kolik vteřin. Nevím, vydržel jsem si to, že to nedám dál, si to musím ještě uklidit. Ježiš, počkej, jsem to naházal zpátky do truhly, sakra. Ká, už jdu. Počkej, já ještě ne. Ká. Pomoc. Starý stoupnem, dělej, tyjo, to mi to trvá. Takže. Ha. Battle one, fight. Jdeme. Tady já, tyhle, ty si mi strčil z výtahu, ahoj. Tak, a smí se bojovat, až se rozeběhneme do stran, takhle. Tak. A jak můžem? Jo. Tak tohle to bude extrémní. Vypadá jak v nějakém filmu. Ty jo, ten finavý. Už mám po jednom šípu. Já se bojím. Že napínavý se vůbec najdem. A tě vidím! Tyve. Tyfo, kolik jsi mi ubral? Kolik ty mě? Tyve, ty jsi mi ubral. 4,5 srdí, ty vole. What? Pryč. Ne. Ty jsi zabil, jo? Jo, ty vole. Jo, 1-0, takže pro mě, já ti tady nechám ty věci. Hrajem do 3. Jo, ještě, to jsme neřekli. Asi kochoku budu zase padat. Hrajem do 3 nebo omezení na 10 minut. Já jsem na spawnu. Hej, vám jenom zveřejním naše stránky. Hej. Víte naše studio, jo, Studio Tornado, úplně nejlepší, resopsadista, vaskileři a mindfan. To je taková hlavní stránka, ze kterou se asi spojíme. Není jisté, ale jestli se to nepovede, tak to zůstane, že my dva v Tornado a já, Mr. Hack a Marty KV budem mindfanu. Já už tam běžím. My jsme si tady mohli udělat nějaký warp. Asi tady u lodi udělám. A víš co? No, tak to jinde. Warp start. Warp je hotovej. Jenom kde mám ty věci? Tam. Stojíš u mě? Tam. Ne, tamhle. Vidíš je? Ne. Tamhle ty slepoň. To nevidíš? Jo, už až teď. Všechny věci, tak můžem? Jo, můžem.
Wow. Sakra. Jemle, jestli ten tvůj výtah funguje i nahoru, ten z té vody. Ne, tady je jenom dolů port a tady se potom do budoucna někdy udělá jakoby stanice nahoru, anebo tam udělám malý výtah nahoru. Mohli Já udělat ten z redstoneu. Myslím, že jsme si měli dát nějaký omezený počet čípů. Když máme. Ty vole. Máme strašně moc šípů, ale... Ty čráku. Píp. Umři. Co jsi udělal? Koušel jsem ender perlu. A kde seš? Běhám tady. Jož, on je tamhle nahoře. He. Parkour. Jo. Yeah. Ne. Sakra. Dělali spadni tam nahoru, nahoru, ne. Super. Ty vole, já mám dvě HPčka, pomoc. On tam na mě někde stří ze zhora. No, hoď parkour, no, dělej, přeskoč to. Lampko. Ty vole, jsem ale spadnul. Jsem tě trefil, co? Jau, ty vole, HPčko jenom jedno. Jsem zalísne. Je čas sníst zlaté jabko. Nechápu teda, proč, jak můžu s ním zlatý jabko, to by asi mě ty zuby hodně bolely, teda. To bude problém. Haha. Ty hajzdík. Kde seš, resopé? Já tady běhám. Nevím, kde seš vůbec. Ale už tě vidím. Cože? Umřej. Co portnu? Jsi spadnul? Jo. Spadnul. Ty bo. Ne, nesmím. Nesmím zůstat. Nesmí zůstat neporažen. Warp. Jo. Pamatuješ si, jak jsme točili, nebo spíš jak jsme hráli, jenom tak pro zábavu tu PvP arénu venku, jak jsme měli. A jak se tam vždycky každý vyhrál. No, a jak se tam ten jeden, co s náma hrál, jak se rozrečel. To bylo epic, ty ve. Smrtící místo, čekej. A můžem hrát. Ty ve. Mně nepřijdeš, já jsem sniper, chápeš? Team Fortress. Jo, na Portal Team dvojice. Portal dvojice a i v tom. I v Butterfieldech. Chápeš? Ty já jsem chtěl. Jsem chtěl sprintovat shiftem, ty. Kde jsi zase? What the fuck? Yeah. Ty vole, co to jako bylo? Ty jo, kde seš? Je, jsem tě viděl. Hej, já mám úplně mlhu na konci normálně tý knihovny. Jak je to velký. To ne, teda. Máme plný čárky. Je to dobrý. Ty parchante, ty já mám strašně málo už. Trefa? Jo, já mám dvě srdíčka už jenom. Dvě a půl. Přijdu jak v nějaký hře, jo. Mně to strašně připomíná ty... Jak se to jmenuje? Tam prostě byla jedna hra. A tam se zvobil prostě najednou v obří knihovně prostě. A tam úplně moc zombíků prostě.
Já nevím, jestli to byla nějaká mapa v Counteru nebo nikde. Nebo, ne, to byla mapa, mám tady pocit, v Call of Duty 4 na zombie mod, to byla mapa. Jsi byl kde jako? Tady jsi chtěl vědět, co? Tady! Bitka! Jau! Jo! Tyfo! Takže jsem skončil, no. Jo. No jo, no, resop je neporazitelný. Jo, prostě já jsem skončil. Fajn, se kouknete na další, to my vám ještě uděláme slavnostní předání ohně, takže pojď na lomeno warp mezera start. A slavnosti si zajdeme proto. Jestli jo, pro oheň, tak pojď. A oheň je můj! Pán ohně! Tak ještě stupínek mi tam udělali. Ano, ano pane, mluvám si, já nemám stupínky, musíš mi něco hodit. Přes ten. Kána, chtěl si něco, na nemáš chleba. Děkuji pane, já si... Na chudobu. Sadis... Ta jedna. Bá. Moc blé není. Ano, tady vám udělám zlaté schody, sire. Ne, diamantové, ty jsou vzácnější. Sám omlouvám tady. No, já si myslím. Tak a máme tady věčný oheň. Ne. Chcipni! Chcipni! To jsem měl vyhrát já! To má kreativ pomoc! Herobrine! Ne! Neseš! Pomoc! Ne, sakra! Ano, takže tomu smrtí. Ukončujeme naší první PP arénu a těšíme se na vás příště. Čus. Čau. Jenom krátký video.